Včelařství je způsob života. Nehledejte v něm žádný výdělečný biznis. Bez ryze srdečního přístupu se dnes vůbec nedá provozovat. Příroda je navíc nevyzpytatelná a letos dávají rozmary počasí producentům medu pořádně zabrat. Pokud třeba o mě, tak když jsem si to spočítal, tak mám o 35% méně, než je průměr v minulých letech. Ptal jsem se na to i kolegů, jak jsou na tom, a nikdo neříkal, že by měl toho medu více, vychází to tak 10 až 50% méně. Celorepublikově se letos může objem vyprodukovaného medu pohybovat kolem 2/3 průměrného výsledku za srovnatelné období v uplynulých letech. Na jaře se nám v dubnu rychle oteplilo, všechny ovocné stromy nám rychle vykvetly a na začátku května přišly mrazy. To znamená, že ty ovocné stromy pomrzly, to byla první věc. A pak bývá krátké bezsnůžkové období, kdy se občas objevuje medovice, to je to, co tomu laikové říkají lesní med, tak tam se taky nezadařilo. A potom přišla ještě další věc, to byla lípa, to bývá třetí snůžka. Lípa, která kvete, řekněme, 4 týdny, tak kvetla a medovala těch 14 dnů. O zákazníky ovšem včelaři dlouhodobě nemají nouzi. Poptávka po medu obecně stoupá. Vytrvalý je zájem o doplňkové produkty, jako jsou propolis nebo mateří včelí kašička. Dobrou zprávou je, že v poslední době podstatně přibývá mladých začínajících včelařů. To je dáno jednak všeobecným příklonem ke zdravému životnímu stylu a také dotacemi, které jim do začátku nabízejí kraj, vláda i Evropská unie. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.